Takže ahoj, ahoj. Představíme si dneska můj batoh do města a do školy. Takže vlastně hned v první kapse se můžete podívat, je vlastně petřový spray, který jsem mimochodem koupil za 50 Kč. Vlastně lékárničku, to teď nebudu rozdělat, protože je šikovně zbalená a nechce, aby se mi to postrácelo tady. Tak, tady v té kapse mám vlastně takové věci, které bych mohl možná někdy potřebovat. Tady je takový pouzdru, píšťalka, baterka, normálně od Vietnamců, za 40 Kč asi. Tak tady mám vlastně dýchací roušku, nevíte nikdy, co se může stát ve městě, že? Pak tady mám příborák na svačiny, že jo? Když potřebujete zavřít konzervu nebo něco, potřebujete se najíst. Tak, jdeme do velké kapsy, nebo asi můžeme tady. To je vlastně camelback, které je na asi 3 litry. Je to dobrá věcička, můžete to nosit všude. A hlavně máte zdroj vody vždycky. Vlastně ten camelback mám tady takhle zajištěný na těch popruhách. Krásně, takže se to nádherně nosí. Tady v těch kapsičkách nic nemám teď. Asi plánu si tam něco dát. Akorát tady mám teď. Tady v té kapsičce mám teď náhradní baterku do toho, protože nevím, jak mi nedrží tady ta baterka v kameře. A tady mám vlastně věci vlastně do školy. Tady v té, nevím, jestli to vidět, tady je takový zip, tam mám plakový obvaz, kdyby se něco stalo. A jinak tady nosím vždycky ty nejdůležitější věci, no. A je to docela prostorný batoh za přijatelnou cenu, která byla asi 450 Kč nebo 500, já už nevím ani, za kolik jsem ho kupoval, ale určitě doporučuju. A vlastně pohodlně se nosí. Takže to bude asi všecko, takový malý EDCčko, to co mám u sebe právě teď. Nic jiného, mám mobil a ještě mám samozřejmě doklady, peníze navíc, po každý premper. A to bude všecko, takže děkuji. Za shlédnutí. Čau, čau.